To nikdy nepřipustím. Tak máš padáka. Máte smůlu, to může udělat jenom král. On je budoucí král. Jo, a ty budeš dělat, co ti řeknu. To je předčasné. A obávám se, že s takovým přístupem z vás bude pěkně nemožný král. Ha, já bych to tak neviděl. Já toužím být ten mocný král a postrach nepřátel. Ale netuším, jak vládl bys a krátkou hřívu měl. Já budu mít tu nejdelší, ta bude vláta hřát. A cvičím pohled z výšky k vám a už se učím řvát. Ten fórek se mi k smíchu málo zdál. O, já toužím být brzy král. Ty budeš ještě dlouho mlát, hochu, řekl bych, že... Neuslyším, běž tam. Chtěl jsem říct, že... Udělný a okej. Myslel jsem, neuslyším, že... Neuslyším, nech to. Když nebo nebudeš jsem se koukej. Jsem se koukej. Neuslyším, kam jít mám. To je konec, pánové. Udělám, co toužím sám. Už přišel čas, kdy ty a já si řeknem, co a jak. Proč by král měl do věcí mluvit malý pták? Když tohle slavné království mě hodlá odmítlo. Vzdám se služby a prýc Afriky, chci na svých křídlech plout. To dítě se nám vymklo, co s ním dál. O, já toužím být brzy král. Jenom každý hleď tam. Jenom každý hleď sem. Kamkoliv se koukáš, na výsluní já. Ještě ne! Každé zvíře dává strop horát. Yeah. A v celá džungle zní jak velký sám. Yeah. I přes se Simba právě králem stál. Yeah. O, já toužím být brzy král. O, já toužím být brzy král. O, já toužím být. Promiňte, madam, nacvitněte se. Simbo? Nalo!